Dětské centrum strýčka Homera. O měsíc později. No, Homere, vaše rána se úplně zahojila. Nečekej nic víc. Nečekej nic víc. Ani já nic víc nečekám. Jen tanec krásný. Kdo je veselý, ať řekne z prostiárnu? Kozy! Zadek! Palčáky! O, to je pěkný rámeček. Ano, z lásky k dětem. Udílení cen pro dobroděje. Já vás vítám, dobré úmysly mám, dneska ceny předávám. Vypněte turbu, no tak.